Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novým videem z Pixel Piracy. Wow, počkat, kde to jsme? Aha, nějaký ostrov. Nějaký ostrov plný docela silných parchantů. A tady je nějaký hodně silný parchant. Linux. Ještě, že tady není Windows. To bylo vtipný. Tak chvilku počkáme, oni se mezi tím zabijou. Ale my bychom je měli být schopni porazit, že? Tedy aspoň přinejmenším s naší starou posádkou. Možná bychom to mohli udělat tak, že prvé pošleme naši stařešinu a poté pošleme naši omladinu. Tak. Ale nejspíš budeme muset ozbrojit naše rybáře. Stále je nejsilnější zbraní sekera. To se nezměnilo. Tyjo, těch talent pointů mají hodně, tak jim něco rozdělíme. Tak. Já na to vždycky zapomínám, ale ono to bude asi docela dost podstatný, co? Něco jim tam takhle naházíme, aby byli trošku silní a... Ten má skálu, tak mu dáme něco, aby mohl házet. Skálu, kámen. Hází skálou, to je silák. Theodor Quattromini, jo, to je... Theo Quattromini. Těm novým to... Vincenzo Wong. Dobrý. Lolita, jo, no. Jsem úplně zapomněl na Lolitu. Tak jsem mohl zapomenout na Lolitu. Tak, Adrian Medov. Máš pistol? Ty máš pistol taky, co? Vlastně my jsme dali všem tu pistolku už. Tak, už je to rozdělený. Na ostrov teda střílet nemůžeme, což je škoda. Jdeme na to. Let ho! Tak, omladina půjde nahoru. Na ně! Ježíš, kapitán je nějak blízko vody. Ne! Co to je? Ne, Adriane, ty... Běžte tam, hoši. Zničte tohle, zničte ten keř. Tak, kdo nám umírá? Briane! Briane, neumírej. Tak, Brian neumírá už. Kdo nám ještě umírá? Ajku! Opovaž se umřít, Ajku! Výborně! Wow, výborně! Tak, to byla bitka slušná, trošku taková nepřehledná. Tyjo, Briane, ty to dostáváš teda, chlape. Co ti dáme? Kokost ti dáme. Ti trošku vyléčí. Všichni pojďte sem. Tady budou další parchanti. Zapte je. Začíná to být trošku hodně nepřehledný. Tak, výborně, kapitáne. Tak, jdeme. Všichni zpátky na palubu. Let ho! Tak, jeden elixír jsme ještě sebrali. Jsme trošku domlácení, kdo to schytal, sakra? Brian to furt má. Má málo. Ty bláho, bude potřebovat spoustu nových skillů a talentů a tohle. Potřebujeme druhýho bobkaře. Druhýho... Uklízeče bobku, to řve to nějak. Řve to ta hra. To je tak, když si člověk koupí nový počítač a to perfektně nastavený, který měl minule, najednou zmizí a musí to všechno dělat od začátku. To je peklo, no. Hele, už zase mají tohle sto. Super. To je to, co mi tam chybělo, že to bylo takový... Člověk si nebyl úplně jistý, jestli to je uložený nebo ne.
Lolito, hele, asi tě budeme posílat samotnou do útoku, protože jestli mi tady budeš říkat yes, tak to asi moc dlouho nebude trvat. To naše tady společný přátelství. Jasně, zautočte na ně. Toto suchaři. Pojďte, hele. Počkat, jak to, že všichni mají tak blbou morálku. A zapaďte jim a musíme ale začít jako střílet. Horké! Kde je Horké? Prkínka, kde je Horké? Jak vypadá Horké? Já vůbec nevím, jak vypadá. Modrý vlasy. Do tady je! Ježíš, já jsem... No, to jsem to skonil. Já jsem dal Horkému vlastně dvě takový docela... Jo, počkej, já nemám... Jo, já nemám dělový koule a nemůžu si je dát teďka. No to je v háji. A je špatný. A tak mám děla, máme úplně k ničemu. Super, tak hlavně, že jsme si je pořídili. Jsou nám teďka k ničemu. Kdo za to může? Kdo zapomněl přidat na nákupní seznam dělový koule? Lolito, co? Budeš drhnout podlahu celou loď. Ty drhneš celou loď? Tak pojďme, všichni. Všichni. Ať to máme z krku rychle. Na ně! Čadá! Ale běžte! Ježíš, on jde na naši loď? Kapitáne, zpátky. A už jde zase zpátky. Ne, zpátky! Kapitáne, zpátky zase. Sakra, přišli jsme od někoho. Dobrý, tak o někoho jsme přišli, o Lolitu jsme nepřišli, ty její vlasy vidím tady přes všechny piráty. Teodora jsme přišli, o Teodora. No jo, no, tak má blbý. Jajte, zničte to. Tak, výborně. Všichni zpátky. Dead men tell no tales. Tak šup, jdeme. Musíme někam do města. Musíme někam do města, protože potřebuju ty knížky na ty skilly. Hele, to je jedna věc. Druhá věc. Ryby. Musíme jíst. Tak. Plunder. 121 zlata, super. A jdeme. World map. World map. Ale další setkání s piráty. Ostrov. Tady jsou města. Ha! Library of Wisdom. To potřebujeme. Jedeme tam. Tam přesně potřebujeme. Ano, uložit hru. Děkuji za optání. Tak, tyjo, ale jako nedokážu si představit ty fakt ty legendární piráty, no. Protože už teďka jako jsme docela machři a máme toho hodně, ale je fakt teda, že ta loď může být opravdu velká, jo, ta pravá, jako ta pořádná loď, no tohle to je, jako to může být fakt obrovský, yes. Hele, ona se nějak nebezpečně blíží k našemu kapitánovi, to jestli si na něj dělá zálusk a chce být paní kapitánová, tak to teda ne, to teda ne. Dead men tell no tales. Co pak tady máme? Další pirát. Hele, to má, ty bláho, co to má? Takový hořící meč? Wow. To chci. Pojďte, jdeme nahoru. Nahoru jsem řekl, kam jdete? Horké. Ajku. Lolita, Horké, jdou dolů. Co jdete dělat? Na jízdce. Nemůžete se najíst až po bitvě? Musíte jíst před bitvou? Budete zvracet z toho akorát. Chudák, Horké to bude muset uklízet. Ty pistole jsou super, protože to dělá extra damage ještě vlastně před samotným bojem. Ale tam tady ten... Meč. Torč. Aha, tak to nebyl meč, to byla jenom nějaká louče jenom.
Tak jo, jdeme zpátky na loď. Jdeme zpátky na loď a musíme se napapat hezky, protože mají všichni hlad. Jsou tam ryby, tak si běžte nažrat lidi. Hele, tam je urna, sakra, ještě. Tak kapitán ještě pro urnu. To je taky pěkná lodička, taková malinká, hezká. No, co tam bylo? Sestřelil z toho. Vypadá, že tam byl jenom nějakej... Ty vole, jeden zlaťák, já jsem lezu pro jeden zlaťák. Já mám 5226 zlaťáků, já jsem lezu pro jeden zlaťák. Tohle to je zajímavý racek, jako to vám teda povím. Levitující na slunci. Proč ne? Tak jo, Plunder, výborně, 121 zlaťáků, world map a jedeme dál. Hele, tady je setkání s pirátem, to nechci, je tady ostrov, tak jedeme sem, protože potřebujeme sem. Tam je tam taverna? Není tam taverna. Taverna je tady? Tady je taverna. Že bychom se stavili ještě v taverně předtím? Asi ne. Tak taverna je dobrá na tu morálku zase, ale tak morálku si můžeme dovolit z peněz, těch teďka máme fakt hodně. Co jim schází? Přes se netvářejí zrovna nadšeně. Morálka zase, chtějí zaplatit, no tak jim zaplatíme. To bylo 120 zlaťáků a vlastně za tu loď jsem dostal 121, no tak to jako moc není. To si asi moc nevyděláme, hele. Brianne, Aiku, musíte začít zase chytat ryby, hoši. Musíte začít zase chytat ryby. Potřebujeme, docházej nám. Tak co, chytnete něco ještě, než tam dojedeme? Dělejte, hoši. Nechytnete, lemrilíní. Vy jste normální chudáci. Ale ostrov, já se můžu aspoň podívat, ship setup. Nemůžu, protože jsou nepřátelé poblíž. To je úžasný. Co to je? Zvířata. To jsou samý zvířata. To vypadá zase na nějaký zvířecí ostrov. Co to je tady? Čoklové a to je všechno asi. Tak jo, no tak jdeme, no. Jdeme na to. Hele, teď jsem jim dal prachy. Co to je? Jim strašně klesá morálka. Co to je za blbost? To je ta Lolita. Lolita Vincenzo, Bully, on šikanuje. Bullies bad mates sometimes. Lolita je greedy, takže vyžaduje větší plat. A Clement Aver, no prostě Benedict Cumberbatch je v pohodě. Ty jo. To ne, jako. To nebudu platit každou... Ne, kapitán! Zpátky. Uděláme to jinak. Holmes, to je drsnej svět pirátů. Drsnej svět pirátů, který prostě... není pro všechny. A zvlášť není pro tyhle dva. Táhni tam ty! Dělej! Oni tam nejdou. Oni tam nechtějí jít? Takhle, už tam jdou. Tam to prostě nefunguje, to ovládání. Nazdar zvířátka, máte tady kamarády. Počkej, nedal jsem jim něco náhodou? Ne? Dobrý? Ne, dobrý. Jo, mají obyčejný zbraně.
Lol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 o. Ježišmarja, to je uřvaná. Dobrý, tak. Tím zaplatíme. A jdeme zabít tam ty čoklíky. Je tam, no i když možná nebudeme muset zabíjet, je tam, možná to projdeme jenom k té truhle. A to bude třeba stačit. 14,5, 15,66, 15,66. Ajku, ty máš 17,28, jo, vlastně já jsem jim přidal, obrovské kladivo. Ajkovi dáme obrovský kladivo. Ne. Tak. Kde má Ike to obrovský kladivo? To není někde tady, ne? To není moc obrovský teda to kladivo. Ne! Ne, to nebyl. Fuck. Už jsem myslel, že to byl můj pirát. Dobrý. To nebyl nikdo z našich, že? Že ne? Ne, dobrý. Přišli jsme jenom o ty dva, jako náhodou, no, chudáci, prostě nehoda, no, stane se. Ale tady máme tyhle ty kytky a tady máme truhlu. Super, tak si to nabereme. Pojď. Hele, zničíme to, ale zase mají hlad. A jedinej tady Adrian Medov. Správný kámoš našeho kapitána bude pomoct, všichni čuměj blbě a stojej. Akorát nadávaj, že mají hlad. Dobrý, tak jsme zase jenom v šesti. Nechali jsme si jenom Klementa. Ta spodní paluba by opravdu chtěla poklidit, no. To je fakt, jako, to nevím co s tím. Horké, jako, já vím, no, jsi na to sám, sorry kámo, ale... Šipseta, kolik máme jídla? 21 ryb, oni kolik toho pro boha nachytali? Ale nejedem do žádného, na žádný ostrov už. To je krásný tohle, ale jedem do města. Jedem do města a tam nakoupíme nějaký ty nový skilly, protože potřebujeme zase něco. Potřebujeme to zase rozšířit. Wow, akorát teď se nám to nějak krásně jako seklo. Ha, zajímavé. Nic nereaguje. Dobrý, tak to je myslím, že výborná příležitost, jak tuhle epizodu ukončit. Oni to vždycky opačujou a celou tu hru rozbijou. Tak jo, já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tuhle opravdu divnou epizodu z pirátského Pixel Piracy a já se budu zase těšit někdy na příště. Tak čau.